A já jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme Bridge Run. Něco podobného jsme s Vendou už jednou točili, myslím, že zrovna k němu, ale tentokrát tady děláme z bloků, který sbíráme, tady děláme schody a předtím jsme dělali klasickou jako rovnou cestu, museli jsme se dostat do cíle. Vím, že jsme s Vendou dost hodně jsme soutěžili. Podle mě Venda se to nepamatuje, ale to vůbec nevadí. Jo, pamatuju. Hra nebo podobná hra se mi dost často ukazuje třeba v reklamách na mobilu, když něco projíždíte, tak se mi tam dost často ukazuje, že asi víte, co go. Jinak my očividně čekáme, než někdo vyhraje. Samozřejmě teďka někdo vyhrál, takže skvělý, že by za chvíli měla skončit hra. Jinak je strašně fascinující, jak je tady strašně, ale jako strašně moc věcí za Robuxy. Až je to takový děsivý. Ty si dokonce můžeš kupovat i nějaký jakoby věci, že aby to nějak jako jinak vypadal ten tvůj most, jako třeba, že to může být PS Vita nebo peníze. Proč bych to sakra chtěl? Chápu, no já tady koukám, že okej, je fajn, že jsme se zrovna připojili zrovna někam, kdo nic moc nemá jako viny, jasný jednou holku, dobrý. Ale to vůbec nevadí. Já už čekám jako asi minuta a půl a začne hra. Takže doufám, že nám to půjde, když tak nám držte palce, tak můžete napsat do komentáře, pokud jste to hráli. Za necelý 10 sekund nám začne hra, takže konečně díky bohu, celkem je utrpení, tady žádná hra, jakoby, ne takhle hra, ale hudba, že tady žádná nehraje v pozadí, vy asi budete mít ve videjku nějakou, já tady žádnou nemám, takže to úplně, bože, aspoň už něco začalo. Já ani nevím, jsem si... Ne, já jsem si říkal, že máš random barvy, ale nemáš jednu určitou. Máš určitou barvu, kterou musíš danou prostě sbírat. Skvělý, já mám šedivou. Já mám modrou. Ale spawnují opět, jako že se to znova tam spawnuje. Což jako aha, okay. Když už někde jste prošli, teďka jako důležitý je prostě se... Jak to, že jich máš tolik na těch zádech? Protože to sbírám, já nevím. Ne, já se na to jenom koukám. Ty jo, no, to je špatný, no ale... Že jo? Já už jsem docela daleko. Já se asi dostanu už asi vejš. A já nevím, asi to zkusím. My můžeme spolupracovat, nebo každý jde sám za sebe a nemůžeš každý použít jde ten asi, druhej. Ale mi každý jde, nevím. No. Já jsem tak trochu spadla z toho. Dobře. Takže nespadni z těch schodů, protože jinak umřeš a seš v řití, v háji, jsem chtěla říct. A prostě, jasný, takže ty se prostě musíš dostat, víš. Nevím, ale očividně, možná jako můžeš s někým spolupracovat, to by se mohli zkusit, teďka je teda blbý, že tady musím čekat další 4 minuty necelý, když jsem si vlastně skoro nic nezahrála. Vlastně, tvoje chyba. Ano, moje chyba. Budem doufat, že Venda vyhraje, protože to zatím tak vypadá, takže... Jo, ale očividně to můžeš někomu, ale nevím. Ne, asi každý má fakt svůj. Já nevím, já si právě nejsem jistý, no. Každý má svůj, ale můžeš ho přebarvovat. Když ti tam někdo vleze, tak ho stejně musíš znova přejít zase svojí barvou. Jo, takhle, ha? Ale ještě potřebuji poslední. Dobrý, máš velký náskok, která šedivá tě trošku v patách, ale nějaký to dlouho trvá. To zvládnu, věřím tomu. Já teďko ani nepotřebuji nějak extra moc, takže díky bohu za to. Teď jako pozbírám pár věcí a už můžu rovnou jít tím pádem dál. Máme to přebarvila zmetek. Já jdu právě teďka se sem podívat úplně k tobě, abych byla na tebou, aby jsme viděli přímo, jak vyhraješ. Mám to! První místo, cool. A vlastně teďka se čeká už na ty ostatní, až projdou cílovou rovinkou a prostě ty schody, takže stejně musí být 3 místa, což je jako fajn. Furt se můžete snažit, a ne, že vám to prostě první vyfoukne a jste v háji a prostě už se neumístíte. Vlastně teďko se čekajem na ty lamy. Cože? Jo, chybí mu 3 schody, jají. Jinak můžete jich potom dokonce kupovat i nějaký vajíčka, koukám za nějaký ty tikety, co si nahraješ, což nechápu, jako k čemu ti to budou petové, ale dobře. Každý jeden ten z těch petů, tak nejlevnější stojí 500 tiketů, já mám 400 za výhru, pak tam je za 1000 a za 3000, což je docela dost teda. Což je celkem fakt dost. Očividně krása vyhráli, já se teda pokusím teďka hlavně nespadnout z těch schodů.
snad mi to půjde, že jo. Jako to trošku jsem byla asi opilá, že jsem nezvládla jít schody, ale oni byly celkem úzký, takže snad teďka se mi to povede. Je zajímavý, jakou barvu si zvolím. Teďka jsem si zvolila červenou, ať jsem trošku výraznější, hodí se mi to k mým vlasům, že jo. Já mám teďko zelenou. Jo, taky není špatné. A teďka to máš se teda prostě pokusím. Na random, no. No, no právě, taky to, kterou prostě přejdeš jako první. Právě. Možná se tady vyplatí fakt brát jakože co nejvíc, aby ses dostal úplně nahoru, aby se ti právě nestalo, že z ničeho nic bys tam nedošel a vlastně když ti to někdo přebarví, tak to musíš znovu tam vkládat. To je pravda, to je docela dobrý nos na pěst, no ale no, já jsem teďko teda nedodělal most, no škoda. Že bych ti to předělala. Maki, opovaž se. A co když se opovážím? Opovaž se, jinak to tobě potom já budu přebarvovat a budeš naštvaná. Ale žlutej jde nahoru. Ha, nestihla to. Prosím, zvládnu to já a očividně... No. Vážně mi tam chybí tři. Ty kráso, fakt jakože jen tak. Ten zmetek. Hele, ale dobrý, já to nemusím moc přebarvovat. Vidíš to? Já jsem jenom přecházel a jakoby v podstatě jsem to jenom přebarvil a to bylo všechno. Jenom jsi to přebarvil, nebralo se ti to z tvých zad. Nebralo to právě. Takže já už jsem nahoře, taky paráda. Skvělý. Teďka se dost držím. Jsem v top 3. To je divný. Teďka už teda záleží, jenom teda celkem ta, jenom která to byla šedivá, modrá. Tak co ti to prostě přebarvilo, je nějaká dobrá. No, takový ten zmetek. Má to celkem dost na zádech, což je blbý, že tady jsme všichni čtyři. Což je naprosto, já toho mám nejmíň. No, musíš sbírat hlavně ty velký, ty kupy tady, že zase mi to někdo barví. Tady žádný nejsou, já tady vůbec nemám červenou. Dobrý, jsem nahoře až, skvělý, tak a už jdu si sebrat jenom posledních pár, tady si vezmu plus 6 a tím pádem budu první. Já tady skoro nic nemám. Udáku. Jo, víte jaký to je, když prostě vám to prostě nechtějí sem dávat tu červenou? Čum na to, prostě 4 mi tam chybějí. Tak tady, hele, 1. Ale vypadá to, že bych mohla být v top 3. Což je taky dobrý umístění, sice mohlo by to být lepší, ale aspoň něco. Tady to přijdem a žlutá už jde nahoru. Sakra, jí se to povedlo do říti. Tak už jdu taky nahoru. Je zajímavý, jak jste si to všichni přebarvili. A já jenom tak víte, tak asi nic. Prej ne. Vážně. No. Nevadí. Třeba příště. Normálně mám nejradši, to prostě bych měla, nebo mám takhle, mám chuť normálně si zapnout písničky do pozadí, abych tady vůbec něco měla. Že takhle, jak je tady takový ticho a vlastně slyšíte jenom mě nebo Vendu, tak je to, jak to říct, no, divný. A takový to, že se vůbec jako nesoustředíte pořádně, že to je jenom takový to, jo, sbírej bloky prostě a stejnak prohraješ, takže jako vůbec se o to nesnače sbírat a víte, jako vy to strašně moc myšlenek můžete mít v tu chvíli, když tady nic nehraje. Hudba mi fakt chybí. Možná bych to udělal dnes teďko v tom stylu, že bych zkusil někoho přebarvit a potom teprve tam začnu dodávat teda ty svoje a třeba by to fungovalo, že bych ani nemusel v podstatě jakoby takhle, jak to říct, tam dávat hned od začátku všechno. Mm-hmm. Jinak teďka jsem měla asi nějaký štěstí, ale ty červený se nacházely strašně blízko u sebe, takže jich mám pak hromadu. Těch červených teďko tady je hrozně moc, no, já mám žlutou teda. To je cool, takže vlastně... Asi teoreticky bych tam mělo být teda jako všude všechno, stejně když oni už šli nahoru. Tak ne, musíš tak či tak tam prostě dodávat, když... Já si tady sbírám a nehraju, že jo? No, klasika Maki, no. Jsem se trošku do toho zažrala, chápete? Prostě konečně, tady máte vlastně červenou barvu a prostě zažrala jsem se do toho. Jednoduše. Tady to je celkem dost, pravda, no. Celkem dost, ale vidíte, tady jsou 4 červený. Hned to otočím, abych měla teda šanci, že se vůbec někam umístím. Holka spadla dolů. Dobrý, já už jsem úplně až vysoko nahoře jsem. Aha. Já budu doufat, že mi to vyjde a jo, vyšlo mi to. Paráda. A, červený. Jo, oni se tam spawnou vlastně, když ty se tam dostaneš, tak oni se ti tady ty bloky spawnou a pak Jasně. Je tam teprve můžeš dávat. Ano. A já už jsem to dal. Vážně jsi to takhle využil? Ano.
Ale aspoň jsem druhá. Díky bohu, konečně jsem se někde umístila, nespadla jsem a vlastně mi to nikdo nevyfouknul. Díky bohu. A vidíte, zrovna Venda si užívá výhru a my jsme tam dvě klony, nebo dva klonové maky, nebo já a klon můj. Dvě klony? Dvě klony, ano. Jinak já teďka beru modrou. No já mám modrou taky. Aha, tak já mám zelenou asi. Jo? Takhle, já jsem si to už všiml teda minule, ale ty automaticky hned, jak se spavneš, tak máš barvu nad sebou, máš vyobrazenou barvu, jo? Jo, takže, teďka jsem si to taky všimla. Takže jakoby v podstatě ty si nevybíráš, no. Tak to je napadat, já chtěla teďka modrou, teďka tý modrý tady je totiž celkem dost. Je právě, teď to mám úplně taky jako totálně na pohodu, takže já už si jdu hezky nahoru, ta-da-da-da-da. Ne. A proč ne, proč mi to nepřeješ, já už jsem úplně nahoře, no. To je dost nefér, víš to, prostě nepřeju ti to. Proč? Protože furt vyhráváš, tak bys taky mohl jednou prohrát. A proč? Aspoň je to nějaká minihra, ve který aspoň mi to jde, ne? Konečně já nějaká. Jsem... Aspoň nějaká, kdy ti to jde celkem dost hrách. Ne. Hodně. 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 Málo. I to myslíte, že tyhle ty bloky už mi budou stačit, já doufám, že jo. Seš zatím jediný, který se dostal nahoru. Tak to si užívám. Tak to si užij, protože tam musíš mít mrtě hodně modrý barvy. Jiná modrá barva. Už jsem tady. Už jsem tady. Jo, už tady jsou tady i další dvě, no. Takže já jdu rovnou nahoru, abych si to užíval už tam nahoře. Ne. Tak jsem tam. Prostě když se dobře spawnete a máte tam fakt hodně tý barvy, tak prostě jste z obliga a máte vlastně výhru. Jo, jinak všimli jste si, že tady je víc těch lobíček? Je? Asi to jsou vygenerovaný různý jako asi ty schody mapy, no když se podíváš doprava. Jo, to jo. Ty já vážně už jsi první? No, malinko. Já tady sebrala bloky a ani mi to nestačilo tak do půlky. Pardon, no. Prostě mi to nějak jde. No očividně, pak očividně. A že žlutá a červená se snažila tam jít. Já to teďka jdu zkusit znova. A žlutá se tam dostane asi. Šedivá to je jako fakt. Tyjo. Otvora jedna, zelený bloky potřebuju, zase na tohleto nahoře jich nepotřebujete tolik, ale i tak to nemáte, tady by ses mohl spalnout, sakra zelená. Ona už tam jde, ona jich má celkem ne. Dost. Já tady žádnou zelenou nemám, chápeš? Ježiši. Prostě si řeknete, ne, tobě to tady spawnovat nebudem, budeš to mít spawnout jenom vzadu. Tak snad, jo, přímo na jeden blok, nebo na jeden schod mi to vyšlo, fuh. Ale fakt máně ty tu modrou máš máně, všude si měl, všude. No. Jo, všimně si doprava, tam máš nějakou mapu. Jo, vidím. Napravo. A tak jsou tady asi jenom dvě. Ne, tamhle je podle mě ještě jedna, protože tam jsou půdky ještě. Jo, tady jsou dvě za sebou, ale přišlo mi tady v dálce, se tam možná ještě rýsuje nějaká, protože jsou tam bloky nějaký. Cool. Jo, Vendo, víš to, že máš 4 finiše a sakra, já jsem něco vzala. Teď jsem šedivej. Už mám 4 finiše, nebo co? Já už vím. Ježíš, my jsme dementi. Co? Víš to, že když tady máš takový ty brány, že tam máš plus 5, plus 6, to můžeš sebrat? No, vím. Já to nevěděla. Jej. Tak to bude tím možná, proč Venda hned měl najednou tolik bloků a mohl se dostat až úplně nahoru. Možná. Možná, a mě to neřek. No to jo? Je pěkně hnus. Prostě já se tady snažím. Musíš být kompetitivní takhle, prostě musíš soupeřit. Soupeřit, když bych jim 3 bloky. Jo. Tak to je pěkný hnus, že jsi mi to neřek a já se tady úplně jako beru sbíráním schodů. Pardon, no. No to je hnus. Nevadí, no. Ale už jsem tady taky, jako jo. Skvělý. Ale to ti nedaruju. Proč mi to nedaruješ? To ti nedaruju. To je podpásovka. Není. Neříkejte, že ne. Je to podpásovka, že jsi znechal všechny feedy jenom pro sebe. No přišel jsem na to dřív, no. Bogo. Hnus. Jinak ta žlutá celkem má dost bloků. No, musíme jí nějak dát do háje. Ona protiž prošla taky nějakýma těma bránama, no. Mám jich málo, ale to nevadí, aspoň to tam dám. Jo, já už jsem až nahoře. Oh, bože, dobře, tak si to nejže jo, zůstaň si tam. Pohodě, zase budeš první, chápu, tebe to těší, že vyhráváš. Ano, těší mě to, aspoň že někdy. Že já prohrávám. Aspoň někdy mě to může těšit. Ano, jo, tak já se to tady přebarvím, jdu tady. Vidíš, už jsem tady taky, sice nevyhraju, ale to nevadí.
No, fuj, je tu i Marky, co? Přesně tak. Tak jdem spolu, jo? Kdo tam bude první? Ty! Jo! Teďka mám mega ráda, nebo mega štěstí a mega nadšená jsem, jak jsem u toho vyfoukla. Si vím, že jsi tam byla jenom o pár sekund, nebo setin ani, ne? Ty zbytku. To je pravda. Vyšlo mi to jasně, fakt přesně o jeden schod mi to vyšlo. Přesně o jeden schod. Takže, zaklepu, vyhrála jsem, to bylo dobrý vítězství. Pardon, komu vybouchly teďka uši, ale chápete, musím to oslavit, protože mám fakt radost. Teď trošku doufám, že to ve Vendovi trošku bujaří a že je naštvanej. Dohráli jsme hru, ale vidíte, Binner, it's makoušek, dobře, to je tak krásný. Teďka prostě už Vendo, budeš mít soupeře, ano, protože zjistil, že může získávat plus 6, plus 1 a plus ostatní věci. Takže ano, máš soupeře. Jinak, když se tak vezme, tady dávají donaty, ok, tak to tady jako dávat nebudu k čemu. Jinak škoda, že tady třeba není napsáno, ale mám zelenou. No, já mám modrou, která tady vůbec není teďko. Ne, ta čupka mi to vyfoukla. No, nevadí, já mám zelenou, ale jako jsem tam, no, jako není to nic úžasného. Možná, jestli je dobrý se furt motat uprostřed, možná proto se furt motáš uprostřed, že jo? Ne, protože já tady mám tu modrou jedinou, jak ji nikde nevidím. Jo, no je na mě. Nebo ty vidíš snad někde extra modrou, já teda ne. Jo, hlavně, že těch pět, viď, dík. Jo, přesně tak. Skvělý. Že jo? Ty koukal jedním očkem na mě, jo? Jo. Podsta pro mě. Prosím, ať to dojdu. Vážně? Tři boky nebo dva? Mi chybej. Ty jo, to bych nechtěl. Já taky ne, no. Bohužel, tak si tady ještě takhle dojdu. Vezmu si tady plus 4, že jo, aspoň něco. Tady si vezmu ještě 3 bloky, abych měla víc bloků směrem už nahoru. Tak a krásně jdeme. Jinak nahoře, myslela jsem si, že tam je černá, ale není. Ne, sakra, vážně ta holka na druhé straně má plus 5 a já tady mám jenom plus 1. Toto jako je. To je sviňárna, no. No to je sviňárna, to je pravda. Tak, ani tady nemám tolik zelený. Na té svý straně. Vypadá to, že ta červená to asi dává trošku, no. Je nějaká dobrá. Má asi dobře rozpoloženou barvu. A já vůbec. No co já mám říkat? No ale hele, tady máš třeba 4 hned vedle sebe. O, to je hezký, jak je to teďka zaoblený. Jo, 3 bloky, jo. Ano, přebarví mi to modrou, krása. Ano. Modrá je hezčí, víš, tak proto. Modrá je hezčí. Super vědět. Myslíte, že ty 4 bloky mi budou stačit, radši ne, vezmu jich radši 6. Já už jdu nahoru. Možná, já už taky jdu nahoru. Počkej, ty jdu první, já. Ne. Čau. Ne. Ta je ta svinka, no, vzá tu čtisku. Ty bojo. Ok, tak se dám nějak doplížit teda nahoru. Sakra, ona už tam jde. No tak je asi první. Zkusím já. Kousek, no, ty to máš taky. Aspoň nevyhrála ta červená a ta šla přímo za mnou. Díky bohu, že jsem byla rychlejší. No, ale krása. Vidíš, i když mám úplně to... Ne, jedna barva! Já to teďka viděla, jak tam tady jeden červený blok, vidíte to tam? Tak my jsme tam. No, krása. Prostě, jak to říct, i když jsem měl špatnou barvu, která nikde se neukazovala, tak jsem aspoň třetí. Jo, to je pravda. Proto si dám ještě na závěr ještě jednu hru, protože Vendo, musíš napravit svoji reputaci a prostě třetí nemůžeš skončit. Ano, musím být nad tebou. Jo, dobře. Buď nade mnou. Opět mám zelenou, skvělý. Já nevím, jakou má baru, protože tady vidím jenom ty pety podělaný, když má vypadní, jdi pryč. Dobrý, no co, já mám červenou. Já mám zelenou. Oh, tady je ráj, tady bylo asi 8 těch schodů vedle sebe. A získala jsem plus 5 a plus 5. Ty zmetku, ty jsi ale moc mi to nepomohlo teda. Moc mi to, no, protože jsem se spomnula u toho, byli hned vedle sebe skoro. Taková celkem sviňárna. Celkem žlutá jede, takže bacha na žlutou. Jo, teďko tý žlutý, nebo tý holce, která chtěla, co byla jakoby za tebou, tak jsem jí to tady zčořil tu plus 4, haha. Jo, tak jo. Já už jdu nahoru. Žádnou plus 4 mít nebude, zmetek jeden. A já tady mám jenom plus 1, ale i tak aspoň...
A, teďka se mi to vyměnilo, plus 4 tady bylo. Ne. Ty jsi nahoře? Já už jsem nahoře. To je to, jak jsem na začátku dostala, no, ty plusy. Jo, no. Jo, trošku. Hele, máš tam plus 3? Jo, koukám, teďka procházím. A teďka už půjdu ještě vejš. Ještě tady vezmu takhle dva bločky a jdu nahoru. Prosím, že mi to vyjde. Máš ještě jeden blok? Máš ještě jeden blok? Tak to bych nechtěl. Já taky ne. Dobrý, tak mám to. Tamhle plus 3, tak to chci, prosím. Doufám, že se mi to nezmění, že oni se i změní, jakoby ty bloky. No jasně, no, ale vždycky jim po nějaký určitý době, takže v pohodě, no, podle mě. Právě předtím se mi to změnilo z plus 1 na plus 3, což byla jsem ráda, že jo, kdo by nebyl. A... Vendo. Máš zase vin, no jo, Maki no. Vyhraje. Maki vyhraje, jinak žlutá už je nahoře. Koukám, no, takže zase budu třetí asi. Protože už se... Jo. Ne! Zbývají asi 4, bože můj! Jo, asi jo, modrá to nezvládne, takže v pohodě, ta ještě na tom hůř než ty. Ale žlutá už teda jde nahoru. Nevadí, aspoň ten třetí, aspoň že máš tu trojku, zase opět třetí budeš, teďka se sebereš jenom pár bloků a můžeš jít nahoru. Jasně. Ale moc těch červených není. Zelených je tam hodně. Záleží hlavně na tom, že co získáš na tom začátku, jestli to získáš hodně nebo ne, no. A teďka je tady hodně zelený, teda musím fakt říct, že zase jeden blok. Já jsem spadl. To nevadí, jeden ale ostatní blok. Taky spadly. Já vím, ale jeden podělaný blok a já tam spadnu kvůli tomu. Viděla jsem. Já doufám, že se vám to líbilo. Škoda, že Venda teda opět nebyl třetí, ale myslím si, že na začátku jsem to dost vedlo. Získal 4 viny, což je cool, furt má nejvíc. Takže tak. My se uvidíme u všeho, takže se mějte krásně a čus.